Takže ahoj posádko, já vás vítám u prvního tutoriálu do hry Kerbal Space Program. Začneme úplně novou kariéru, aby jsme se dostali k tomu, co bude čekat pravděpodobně vás. Pojedeme samozřejmě Career Mode, ne Sandbox nebo Science, aby jsme si ukázali, jak vás to bude provázet, pokud se do tohohle toho modu vrhnete. Ten je samozřejmě nejzajímavější, protože se v něm řeší jak finanční prostředky, tak výzkumný body. Pokud budete hrát pouze Science Mod, jediný, co vás zajímá, jsou výzkumné body, které budete potřebovat řešit pro další vývoj raket a budete mít odemčený všechny budovy a nebude vás absolutně trápit počet peněz k tomu, abyste vystřelili daný rakety nahoru. Pokud budete hrát kariéru, budete řešit i stav svého účtu a může se vám stát, že zbankrotuje. Zbankrotujete. Takže my si tady založíme tutoriál. Novou hru. Difficulty options necháme na normál, protože to bohatě stačí. Tady si můžete navolit téměř jakoukoliv vlajku, je to na vás, můžete si tam nahrát i vlastní. Uh, máte v tom úplně volnou, volnou ruku. A uh, my si pro tentokrát dáme třeba. Hm, hm, hm. hm, hm, hm. Tuhle studiu. Tu jsem ještě neměl. Tak, počkáme, až se nám načte nová hra a půjdeme se s tím tady nějak poprat. Takže nějaký uvítání nás nezajímá. Tohle je naše vesmírné centrum. Jak vidíte, dráha hliněná, odpalovací rampa, sotva bude stačit. Nahoře máme nějaké prostředky, potom tam reputaci a research pointy. Vlevo vidíme potom ukazatel času, anebo jak rychle nám to utíká. Teď pokud se podíváme na jednotlivé budovy, a to, co nás čeká. Začneme tady, runway, uh, samozřejmě nemůžeme dělat zatím nic, protože pro ní nemáme žádný uh, žádný letadlo. Nevyužijeme až do pozdějších fází hry, nebo do fází hry, kdy začne, budeme chtít začít stavit letadla. Uh, mission Control uh, je budova, která nám nabízí První uh, questy, respektive nabízí nám všechny uh, questy, které potřebujeme. Uh, přijmeme první dva, protože maximálně můžeme mít dva kontrakty. To znamená, náš první quest je odpálit raketu a získat nějaký Science data. To samozřejmě provedeme. Tak. Uh, Další budova, kterou tady máme, je Spaceplane Hangar. V ní vytváříme letadla, které startují horizontálně, nikoli vertikálně, jako rakety. Horizontálně znamená, že se rozjedou po ranveji a lítají tady po kerbinu v atmosféře, případně uniknou až do vesmíru uh, v rámci třeba SSTO, uh, jednotek a podobně. Uh, veškeré budovy jsou upgradeovatelné, ale na to potřebujete poměrně značné finanční prostředky. Uh, nejdůležitější budova v celém uh, v celém. Kerbalském centru je samozřejmě Vehicle Assembly Building. Tam se staví vaše rakety a tam budete trávit nejvíc času. A jak velké rakety a z kolika dílů umožňují upgrady? Vidíte, že pokud na to kliknu pravým tlačítkem, máme tady, že maximální počet podporovaných Odporovaných částí je 30, pokud upgrade, no, bude jich 225. Ale upgrade stojí 225 000 uh, kerbalské měny, kterou samozřejmě nemám. Uh, pak tady máme Tracking Station. Tracking Station nám umožňuje dívat se, uh, co je vš co všechno máme ve vesmíru za lodě. Tady vidíte velikost celého vesmíru. My se aktuálně nacházíme tady na jednom malém kerbinu s dvěma oběžnicema. Munem a Minimusem, kde si dále na vzdálené orbitě. No oba dva se v průběhu tutoriálu dostaneme, nicméně, pravděpodobně je. V ne v rámci toho prvního. Research and Development bude vaše druhá nejdůležitější budova, se kterou se budete potýkat. Tady se odemykají všechny upgrady, všechny nové části. Pokud se na to kliknete, vidíte kolik potřebujete science pointů k tomu, abyste to odemkli, ze začátku je to málo, na konci to potom stojí klidně tisícovku, je to poměrně dost sehnat tisícovku science a vidíte, co všechno vám to odemyká, nějaký motory, nějaký solid boostery, tady máme nějaký dekaplery, science kontejnery a tak dále, a tak dále. Je tady toho opravdu hodně a spoustu toho budeme potřebovat. Jak získat science si vysvětlíme, jak získat prostředky si vysvětlíme. Astronaut komplex je záležitost, kde máme naši kerbaly. Na začátku tady vidíte, máme čtyři kerbaly, které se pokusíme nezabít samozřejmě. Uh, Jedná se tady o Jebea, Byla, Boba a Valentinu. Máme dva piloty, inženýra a scientistu, každý má svoje využití, vysvětlíme si později, budeme to potřebovat až později. Administration building je věc, která vám umožňuje mít puštěny nějaké programy, což znamená, že v momentě, kdy ho budete mít třeba aktivovaný, tak budete dostávat uh, o něco víc peněz a o něco mít science, třeba v tomhle případě, jo, že budete prodávat nějaký ten výzkum, nebo budete dostávat větší reputation, uh, nebo menší reputation a tak dál. Jo, je tady toho poměrně dost, co tady je, ale tohle je zrovna záležitost, kterou jsem se tolik ještě neprocházel a kterou sám pořádně neznám. Takže tu tý se budeme pravděpodobně věnovat až v jednom z posledních tutoriálů, ačkoliv by se vám mohla hodit už do úvodu. Nebudu vám nic nalhávat, já jsem to nikdy nepotřeboval. Launchpad je samozřejmě místo, odkud odpalujete vaše vozdílka. Pokud na něj kliknete pravým, vidíte vždycky nějaký informace o tom. Maximální velikost rakety 20 metrů, maximální váha 18 tun, upgrade nás bude stát 75 tisíc. Tak, teďka základní věci. Jak vyděláváme, jak získáváme science. Ukážeme si během chviličky. A napřed, ještě se vrátíme do Mission Control. Pokud přijímáte quest, máte tady nějaký důležitý věci. Máte tady, za jak dlouho vyprší ten quest samotný, jako je ta nabídka toho questu, a máte tady nějaký objektiv, co musíte udělat. To znamená, abyste unikli v atmosféře, musíte se dostat na 70 000 metrů. A pokud to přijmete, advance znamená, že to dostanete dopředu. Uh, tyhle finanční částku dostanete dopředu a uh, completion neboli dokončení vám dá tu druhou část té částky. Uh, dostat se na orbitu samozřejmě je náš prioritní cíl a pravděpodobně bude náš cíl pro dnešek. Tak a my se půjdeme vrhnout do Vehicle Assembly Building, kde budeme začínat naše první, uh, první uh, stavění rakety. Tak, je to na začátku trošku zmatečný, nebojte se toho, uh, nic na tom není. Vždycky uh, budete mít, tady nahoře máte jméno Spacecraftu, uh, který tvoříte, to si můžete pojmenovat jak chcete, můžete tam napsat jakýkoliv description, který budete chtít. Nahoře vpravo máte potom otevírání templateů, který máte třeba uložený, nebo budete moc ukládat, odpaly a tak dál. Vlevo to je ta nejdůležitější část, tady máte seznam modulů, vždycky máte to roztřízený podle kategorií. Zatím vidíte, že toho máme odemčený relativně málo, ale využijeme to. Vlevo dole máte potom částku, kolik vás to bude stát celý, a pod tím máte svoje prostředky. Tady ty tlačítka se vysvětlíme velmi rychle, dost možná potom v pravodole dole máte nějaký report toho, co se týče, jak je ta raketa velká, co vám chybí případně na té raketě, z kontrakty, který máte a to, co máte splněný. Tak, já tohle to zavřu, protože to nepotřebujeme. První, co máme udělat, je vůbec odpálit raketu. Budeme potřebovat nějaký command pod. Tohle z toho bude náš command pod. V tom bude sedět jeden kerbal. Pokud se nahoře přepnete na crew, vidíte, že tam automaticky umístí Jebediah, který je jako volený jako první a největší astronaut, astronaut průkopník. Tak, hned po to jako LEGO umístíme motor, protože teď to opravdu nemáme žádný části, to znamená, my si moc nemůžeme vyskakovat. Samozřejmě budeme chtít, aby se nám to vrátilo, takže na to nahoru umístíme padák. Ke stagingu se dostaneme za chvilku, ještě tam umístíme rovnou nějaký science kanistry, který vím, co dělají, ale čekal jsem na ně. Tak, vy tady máte. Teďka se dostaneme k těm tlačítkům dole při té stavbě, to, co využijete, a to, co já tady používám, je jedna z věcí, je Snap. Snap dělá to, že buď to potom ty objekty kloužou naprosto hladce, anebo když zapnete Snap, tak se vám přichytávají na 8 bodů kolem, nebo 8 nebo 12 bodů kolem celé rakety. Jo, že tam jsou jakoby pozice, na které se přichytávají v určitých úhlech. Uh, tím můžete dělat symetrii. Zároveň x uh, děláte násobič symetrie, to znamená, až 8 modulů můžete umístěvat takhle rovnoměrně kolem. Jo, já budu umístěvat teďka na začátku 2. Proč si vysvětlíme během chvilky? Uh, to nám bude zatím stačit. Tak, uh, vpravo dole vidíte staging systém. To, co by se stalo, kdybych teďka zmáčkl mezerník, je to, že se nám otevře padák zároveň s boostrem. To je přesně to, co nechcem protože by hned brzdili ten tak celý od toho motoru. Takže přemístíme motor dolů. Stage vždycky jedou od spoda. Jo, jak budete mačkat mezerník, vždycky ten spodní se aktivuje. A pak ten nad ním, a ten nad ním, a ten nad ním. Jo, nic na tom není, je to poměrně jednoduchý. Tak, my si pojmenujeme naší první loď. První loď. Do vesmíru. možná, a uložíme si ji rovnou. Tak, tím bychom měli být připravený na odpal. Teď se podíváme na launchpad, vpravo nahoře jsme zmáčkli go to launchpad. Nic složitýho na tom není, nic na tom nehledejte. Tohle je náš první odpal. A teď jsme se dostali do takzvaného řídícího interfejsu, který je specifický a v tom se budete nacházet většinu svých letů. To, co je tady nejdůležitější a to, co potřebujete, je znát tady ten navbol dole. Ten si vysvětlíme za chviličku, a začneme tady nahoře. Takže tohle je váš, řekněme, jakby takový staty toho, jak letíte. To, co máte vpravo, je variometr, ten vám ukazuje, jestli klesáte nebo stoupáte. Pokud ta ručička bude směrem nahoru, stoupáte, pokud bude směrem dolů, klesáte. Nic složitýho. Zároveň tady máte vejšku, Budete potřebovat a budete potřebovat i pro orbity. Ukazatel atmosféry ukazuje, věk, ukazuje v jak husté atmosféře se aktuálně nacházíte. Vlevo potom vidíte časové zrychlení, případně čas letu. Zároveň tady vidíme vlevo dole stage. Vidíme tady, že stage 01 je připravená, to znamená, bude se odpalovat ten hlavní motor. To, co tady budeme odpalovat, je solid takzvaný solid fuel booster. To je raketa, kterou prostě odpálíte, která vyhoří a která se nedá nijak ovládat. Jediný, co ji bude moc ovládat, je gyroskop tady v tom, tady v tom modulu. A jak funguje navball? Pokud se na ní podíváte trošku víc, vidíte na jen několik věcí. Máte tady ukazatel, který vám umožňuje přepínat typ rychlosti, vy na začátku budete chtít surface, nebudete chtít orbit orbitální rychlosti až pro záležitosti až se dostaneme na tu orbitu, je to pro vyrovnávání orbit, pro prodlužování orbit a podobně případně pro sestup tak, máte tady ukazatel RCS a SAS. RCS nebudete moc používat, protože zatím RCS nemáte. To jsou všesměrový trysky, který umožňují upravovat směr letu lodi, a to i v bestížném stavu nahoře na orbitě, kde nemáte případně žádnou atmosféru, o kterou by se dalo měnit směr. SAS je stability assistant, který vám umožňuje udržovat tu loď jakž takž kontrolovatelnou, a většinou ji drží prostě v daný v daný pozici, kam jí nastavíte pak tady máte nějaký další ukazatele na tom na navbolu vidíte takový V žlutý s tečkou, to je ukazatel směru, ten směr, kam míříte to pod tím je 360 stupňů, prostě je to celá koule která se bude otáčet kolem dokola podle toho, kam poletíme pokud máte teďka ty směry Jo 90 znamená, že letíte na západ pokud máte 270, letíte na východ uh, k sobě by to mělo být let na sever, od sebe by to měl být let na jich. Takhle by to mělo fungovat, jo? <laughs> to, co máte vpravo od toho na je potom ukazatel G, to znamená přetížení na kerbaly. Pokud hrajete, tuším na těžší obtížnosti, pokud ji dostanete do červený G a budete mít kerbala vevnitř, tak ho zabijete. Vlevo je potom ukazatel tahu motoru, ten je extrémně důležitý. Heading vám rovnou říká v číslech jakoby směr, kterým letíte, to je víceméně ten od 0 až po 360. Ten navball vypadá tak, že v horní polovině je modrej, ve spodní polovině je hnědej. To vám určuje zároveň horizont, jo, může vám to pomoct při navigaci potom třeba s letadlem a podobně. Náš první odpal bude v podstatě jednoduchý, tím, že jsem zapnul RCS SAS, tak RCS v podstatě jsme si řekli, že nemusíte zapínat, ale budete ho zapínat, uh, prostě ze zvyku, protože to je pak naprosto normální u větších raket, že ho máte zaplej víceméně celou dobu a spotřebováte takzvaný monopropelant jako palivo. Uh, to, co bude probíhat, je to, že já po odpalu tu raketu lehce budu stáčet doprava, raketa se ovládá VSAD a víceméně, co se děje, že otáčíte ten navbol dole pod tím ukazatelem směru. Je to ze začátku trochu zmatečný, ale zvyknete si na to rychle, nebo takhle, naučíte se to pravděpodobně rychle. QE byste měli otáčet potom raketou kolem dokola, kolem vertikální osy, to znamená takhle. To, co máme tady vpravo nahoře, ještě to, co si ukážeme, než začneme dělat vůbec jakoby výdělky a podobně, tak je. To, jsou, to co jsou oznámení, pokud splníte nějaký věci. Tady máte ukazatele paliva, což, jsou hodně důležitý. Většinou si je můžete nechat takhle zakliknutý a otevřený, abyste viděli, jak jste na tom s palivem, kolik vám ještě zbývá. Tady máte potom kontrakty, klasické peníze a tak dál. Nic na tom není. Vlevo dole máte ukazatele astronautů, který tam jsou. Můžete si dokonce tady tou kuličkou zapnout pohled vyloženě dovnitř. Tady vidíte Jeba, jak tam spokojeně sedí ve svým, ve svém modulu. My ho z něj za chvilku vytáhneme. Tak, máte tady dvě věci, které můžete dělat. Můžete dělat EVA, můžete dělat uh, internal view. EVA je, že znamená, že Jeb vystoupí. Já si myslím, že teďka ještě nemůžeme. Ku podivu můžeme. Uh, ve vesmíru ještě nemůžeme. EVA znamená, že Jab takhle vystoupí ven a bude vyset na tom modulu. To, co my uděláme a to, co my chceme, je samozřejmě mít co největší science. To znamená, budeme na něm pracovat. Uh, my si ukážeme jak. Samozřejmě to, co můžete nejjednodušší udělat, je jeden z prvních science pokusů, je report. To je, jak se cítí JEP. JEP aktuálně, protože je na modulu a nedotýká se země, dává report z toho, že je prostě, že letí nad Kerbin Shores. Takže mu necháme ten experiment a B ho bornem zpátky. Další z experimentů, který hned do úvodu můžete udělat, je crew report přímo zevnitř. Jo, a ten podává report z toho, jak se cítí uvnitř té rakety, co vidí a tak. Jeden z základních výzkumů, který budete moct dělat, je Mystery Goo, což je experiment, který vám přináší docela dost science, který se dá potom ještě dál nějak vytěžovat, ale to teďka nebudeme řešit. A tady nám to říká, že ten goo, ta hmota, nedělá vůbec nic v podstatě. Ten druhý kanister si nechám až v momentě, kdy poletíme. Tak, my se teďka dostaneme k samotnému letu. Samozřejmě vidíte, že znova musím aktivovat SAS, uh, jinak klávesová zkrátka je RAT, takže nic extra složitého. To mapování klávesnice zjistíte velmi rychle. Uh, Tlačítka, které jsou ještě tady, které jsem vám neukázal, jsou světla, podvozek a brzdy. Ty použijete až pro letadla, pro přistávací moduly. Tak, my se jdeme vrhnout konečně na ten odpal, takže teďka tím mezerníků dojde k odpálení rakety. Já potom následně zmáčknutím D -čka, nebo chvilkovým podržením D -čka, zkusím tu raketu dostat do balistické křivky. To znamená, že ta raketa nepoletí nahoru dolů, ale platí takhle trošku do strany a bude mít hladčí dráhu. Tak, jdeme na to. Tady vidíte, že pár kliknutí stačí a ta raketa už míří vlastně po balistické křivce někam nad oceán. To třeba teď tady vidíte mimochodem dole, jak nám ubývá palivo. Tak, palivo je v čudu. Já tedy udělám výzkum druhý. A druhý výzkum nám říká, že uh, uh, ta gů ta hmota se tam uh, klepe vevnitř, jak letíme v atmosféře. Tak, my jsme se dostali uh, do no, brzo se dostaneme do, to, do bodu zvaného Apoapsis. Což budeme potřebovat pro orbity, to znamená uh, bod, kde máte nejvyšší orbitu. Tak, my teďka padáme zpátky dolů, to znamená vytáhneme padák a počkáme, až přistaneme. Teď už můžeme vypnout SAS, -ko, protože uh, on se samozřejmě dorovná podle padáku za chvíli až ho to vybrzdí. Tady vidíte, že navbol se nám otočil podle toho, kam směřuje ta daná řídící jednotka. Aktuálně míří směrem dolů a ten modul se otevírá směrem k nejmenšímu k nejmenšímu odporu, to znamená, pokud budete mít nějakou velkou plochu, budete mít veselo. Za chvilku dojde k otočení celého modulu, jakmile se rozevře padák nebo začne rozevírat padák. Ten se rozevírá někde kolem 1500 metrů, pokud se pletu, možná níž jsem to neodpálil moc brzo. Ne, až kolem 500 metrů se odpovídá. Otevírá, vidíte, že G teď je někam až k sedmi, což je poměrně hodně, ale vůbec to není problém. Víte, že už teďka bez problémů budeme přistávat do vody. To znamená, my pod sebou máme teď nějakých 300 metrů volného pádu na padáku. No, volného ne, padákového pádu. Já teďka pomocí tečky a čárky na klávesnici můžu zrychlovat a zpomalovat čas. Pokud jste v atmosféře, můžete zrychlit maximálně čtyřikrát. Nedoporučuje se to dělat, pokud jste v motorovém letu, protože fyzika kerbalů občas zablbne, ale neměl by to být takový průšvih. Tak a vidíte, že my teďka přistáváme do vody. Přistání do vody je samozřejmě daleko jednodušší, než přistání na pevně. Na pevně bychom pravděpodobně rozbili ten spodní motor. Tak, to, co teďka uděláme, je, že se necháme zachránit, dáme Recover Vessel a to znamená, že se nám vrátí Kerbal zpátky. Tady máte potom následně nějaký uh, report toho, co jsme získali. Vidíte, že jsme získali 31 science, což je hezký. To je velmi hezký. Vidíte, že se nám vrátila velká část všech těch částí, co jsme použili. A vidíte, že jelikož jsme byli blízko Kerbal Space Centra, tam, kam jsme přistáli, tak získáváme plnou, jak by plnou cenu těch dílů. A vidíte, že Jeb dostal 1 XP za to, že jsme prostě udělali první let s ním. Tak, super, máme hotové první dvě mise zároveň. To vidíte tady v pravo dole, tady nám to píše, že jsme splnili kontrakt na vyzkoumání Science Data z Kerbinu odpálili jsme první raketu a udělali jsme nějaký první milestony. To nám vydělalo poměrně hezký peníze. Najednou máme z těch 25, co jsme měli na začátku, máme 124, což je velice, velice příjemný. To, co my teďka přijmeme za kontrakty, budou samozřejmě poměrně složitý kontrakty, ale vyplatí se nám. Je to První z kontraktů je uniknout z atmosféry, druhý z kontraktů bude udělat orbitu Kerbinu. Uh, ta orbita bude náš dnešní absolutní cíl pravděpodobně. Nebo budeme to zkoušet, aby to byl náš první absolutní cíl. A teďka se vysvětlíme, jak se dá ještě farmařit. Uh, farmařit. Uh, science. Tak, já teďka odeberu ten motor, protože ho nebudeme potřebovat. Rovnou to lančnem. Uh, a teďka si ukážeme něco, čemu se říkají biomy. Jo, vy vlastně, každý ten, každý to místo, kde jste, máte nějaký biom. Vy můžete udělat crew report, teďka nebereme potaz, kolik science za něj je. Uděláme rovnou to mystery goo. Z toho bude taky 0 nic a uděláme EVA. Tak, uh, vy můžete dělat crew report v jakýkoliv fázi letu. Jo, uh, liší se nižší atmosféra, vyšší atmosféra, uh, nízká orbita, vysoká orbita. Liší se samozřejmě země a liší se různý typy, jakoby tý zemí, těch biomů, kde přistanete. Všude můžete udělat crew report. Nicméně, pokud už máte aktivní crew report v kabině, tak vám to nedovolí udělat znova. Malý fígel, jak to udělat, je ten, že prostě kliknete pravým kerbalem, když je máte venku, dáte take data, store experimenty, uděláte vlastně jakoby pravým na to kliknete a vlastně mi ten report vyndáte a znova ho uložíte. A tím není aktivní. A vy můžete udělat nový crew report na jiný, na jiný části. Tak, my se teďka pustíme. Uh, a, teďka s Kerbalem vlastně můžete dělat samostatný crew reporty, nebo respektive EVA reporty, což jsou ty jeho reporty přímo. Jo, vidíte, že z Launchpadu ještě nemáme žádný, ale protože bych měl další EVA report, tak ho musím mít uložit. Samozřejmě chci udělat další, takže ho tam uložím takhle, jo? a můžu jít dělat další. To, co chci, je ideálně oběhnout celý Kerbal Centrum, protože Launchpad je jeden biom, další biom je tamhle Runway, další biom jsou tady ty zelené pojezdovky, tuším. E, přemýšlím, co tady ještě všechno je za biomy. Tamhle ta zelená tráva vzadu je další biom, to budete třeba dělat letadlem už potom, voda je další biom. Jo, to všechno se liší, jo, jakoby u toho Kerbala a všechno vám to může přidat další body science. Docela se vyplatí si toho, co třeba objezdit. Potom nějaký rover, že si tedy postavíte a objezdíte všechno možný Tak, tohle je ještě pořád Lunchpad. Když půjdeme o kus dál, tak už by to mělo zmizet a měli bychom být uh, za chvilku mimo Lunchpad. Uh, a to je samozřejmě to co, to, co chceme, další typy uh, těch biomů. Já nevím, jak daleko musím doběhnout, ale je to trošku otravný, jak až daleko. Lunchpad. Pořád lunchpad, ježiši džebe, někde tady je prostě místo, kde to není lunchpad a ta zelená tráva se potom bere jako v pohodě. Tak, my dáme recover, protože to nemá cenu, abych to teďka nabíhal, ty biomy tady jsou separátní, jo, můžete jednoduše najít, je to prostě další science, který můžete mít, já tady teďka udělám recover, abych nestratil tu loď. Tak, uh, science vám odemkne nový moduly. To, co chcete určitě odemknout, je engineering, protože vám to dá separátor, uh, respektive dekapler. To je část, která vám umožňuje odhazovat díly lodí pod váma. Další věc, co chcete určitě odemknout, je takzvaný heat shield, uh, který je v survivability. Ten potřebujete urgentně, jo? To je pro návraty z vyšších, uh, z vyšších vrstev atmosféry. A poslední, co nám pravděpodobně zbyde science, bude... Uh, přesně Ten stand, což je Basic Rocket, dá nám to větší motor, to znamená, že budeme se moc odpálit dál. Já bych se samozřejmě rád odemknul i tuhle tu část, ale víte, že není potřebuji 20 science a mám jenom 10, to znamená, že budeme muset získat nový science. To nebude tak složitý, to zvládneme. Tak, jdeme se podívat, jak se dostat mimo atmosféru, protože to budeme potřebovat. Necháme si opět tady to, co máme, to znamená tuhle z tu kabinu vrátíme tam zpátky tady ty mystery goo kontejnery, které budeme potřebovat. To, co se teďka změní, je to, že se budeme potřebovat vrátit z vyšších vrstev atmosféry, to znamená, budeme trošku hořet. Z toho důvodu pod kabinu umístíme takzvaný heat shield nebo tepelný štít. Jelikož se tahle ta věc, jaký tady vidíte, bude vracet zpátky jenom v tomto stavu, dáme pod ní dekapler. Dekapler znamená, že to všechno, co je dole, oddělí a zůstane vám ten vršek. Všechno, co je pod tím, se odhodí. Tak, jak se dostat na orbitu? Jednoduchá otázka. Jednoduché řešení, respektive jak se dostat mimo atmosféru, to bude náš základ. <laughs> tak, uděláme euh, to tak, že si sem dáme postupně nějaký solid boostery. Samozřejmě je budeme oddělovat postupně, jak poletíme nahoru. Já myslím, že dva nám na úvod budou stačit, protože budeme chtít, aby to letělo co nejvíc stabilně, tak to dostane hlavně do začátku tailfiny, který ho udržejí tu loď aspoň v rovnoměrném letu. V utility vidíte, že mám tady nějaký padáky, nějaký chladiče, ty zatím nevyužijem. V science se nám tady otevřela antenka, která nám umožňuje odesílat některý science data rovnou dolů. Některý se vám vyplatí odesílat, protože na jich nemáte ztrátu, to se vám tam vždycky píše. A některý data byste ztráceli. Ten science container junior by byl skvělej, ale já se obávám, že ho teďka nezvládnu bezpečně dostat na zem. Můžeme to zkusit, ale nejsem si jistý, jestli mi to vyjde. Jo? Jako, znamenalo by to tohle a já nevím, jestli nám to projde nebo ne. <laughs> možná bychom to mohli zkusit s tím, že tam dáme třeba ještě padák. Kdyby tam byl takhle jeden, tak by to možná mohlo výjít. By teda přistával šikmo, ale to by neměl být takový problém. Tak budeme tomu říkat druhá loď, aby to nebylo Pochopitelný, že ideálně podívám se ještě na staging pro jistotu. Takže první půjde spodní booster. Je to v pořádku. Ten se potom dalším mezerníkem oddělí. Další mezerník aktivuje druhý booster, ten se oddělí, zbyde nám vršek a na poslední mezerník se otevřou padáky. Výborně můžeme jít na lunch. Vidíte, že nás to bude stát uh, 5000 těch uh, kerbalských nesmyslů. Což je dobře, aktivujeme RT, což znamená spustí RCS a SAS. A půjdeme do vzduchu. Tak, to, co chcete udělat určitě pro první opuštění atmosféry, je dostat se do takzvané balistické křivky. To znamená, pokud budete na mapě, nechcete letět kolmo vzhůru a pak zpátky, ale chcete letět takhle krásně po křivce a zpátky, abyste co nejvíc vybrzdili tu loď uh, pro denný manévry. Vy na začátku nebudete moc plánovat manévry, k tomu je zapotřebí upgrade některé budovy. Vysvětlíme si který. Tak, uh, odpálíme to. A to rovnou budu stáčet trošku doprava, ne moc. To samozřejmě není ideální. Já si ten science container chci nechat co nejvíc nahoru, protože se mi to vyplatí nechat si ho nahoru na orbitu. Tak, zkusíme to stočit doprava. Ono se tomu moc nebude chtít. Navíc jsme rozvážení kvůli tomu padáku tady na té druhé straně, takže má tendenci to jít do šikmího letu, ale to nás netrápí. A teďka nastává ta část, kdy je průšvih, protože tam nemáme stabilizační křídílka i nahoře a loď se natáčí nejmenším možným odporem. Já ji nebudu schopný pravděpodobně otočit, budu možná. Tak, zkusíme to teď. Druhý odpal. Stále otočí, bohužel. Pravděpodobně mi to nevíde. No, do prčic. No jo, ale tím do prčic. Takže nový veškový rekord pravděpodobně nezvládnem. My teďka použijeme to, čemu se říká Revert Flight. Dáte na Escape, Revert Flight a vrátíte se do Assembly Bay. Tohle to se vám stane, pokud na něco zapomenete, nebo pokud někde uděláte prostě chybu. Může se to stát, nic se neděje, jinak než chybama se to nenaučíte. A my sem dáme nový směr výkormidla, aby nám to letělo zvesela dál. Uh, měli bychom mě vyjít pořád v part-limitu, což jsme, a budeme to zkusit po druhé. Tentokrát se snad ta loď nezvládne otočit. Celý je to vlastně o hmotnosti a o té dílce, kde je tah a tak podobně. Tak, já tentokrát zkusím změnit trošku taktiku. Tentokrát počkáme, až vyhoří první booster, potom odpálíme druhý, až budeme lehce natočený. Jestli to vyjde. Neopočítejte s tím, že ze začátku budete krešovat, budete padat, budete prostě ztrácet ty lodě. O nic nejde. Jinak než tímhle s tím způsobem se to nenaučíte. Nebojte se toho. Víte, že mám obrovskou rychlost. Odhodíme booster, trochu natočíme loď. Aktivujeme druhý booster za chvilku. Ještě kousek otočíme. Víte, že se jí moc nechce. Odpálíme druhý. Víte, že s těma, s těma letkama, který tam jsou, už je ta loď daleko stabilnější a nemá tolik tendenci rotovat ta loď. Zároveň, když se podíváte na mapu, víte, že se nám tady krásně prodlužuje balistická křivka. A my budeme doufat, že nám to dá dostatečnou jí zrychlení k tomu, aby jsme se dostali na orbitu. Vypadá to, že to dáme. Jo, unikneme orbitu, paráda. Tak my teďka ohromným způsobem brzdíme, bohužel, což znamená, že se nám snižuje apoapsis a doufám, že nám zůstane přes 70 km, což by ale mohla. Vidíte, že už jsem v řídké atmosféře. Jelikož jsme relativně vysoko, tak já provedu první obzer v Mysterygu. Vidíte, že nám to dává daleko víc science, už jsme v horních vrstvách atmosféry a my se chceme dostat přes 70 tisíc, což znamená, úplně unikneme atmosféře. ještě chvíle počkáme, já to tady teďka trošku zrychlím. Mělo by nám to vít. 50, 60, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nádhera, jsme přes 70, unikli jsme z atmosféry a můžeme provést další výzkum. Já jsem si Crew Report umyslně schvával až do tohohle místa. Teďka s Kerbalem ale vyskočit bohužel nemůžete, Protože Kerbal uh, nezvládá EV, dokud nemáte upgradey některý. Uh, zároveň probereme výzkum uh, Science kontejneru. Vidíte, že dám to rád 25 Science, pokud se s ním vrá zvládneme vrátit, což je úplně úžasný. To, co my teďka uděláme, je, že mezerníkem odpojíme tady ten booster, aby jsme se ho zbavili, a natočíme se proti pádu. Chvilku budeme brzdit. Tady vidíte ty marky nahoře, uh, respektive na tom navbolu tak tady ta s tím křížkem je jakoby vybržďovací, to je jakoby proti směru letu a ta bez křížku je po směru letu. Jo, jsou to základní dvě marky, na které se brzo naučíte lítat, vysvětlíme se je později. Tak, nás teďka čeká návrat a vybrždění, já doufám, že nám to vyjde, uděláme si radši quick safe nebo ne. nebudeme ho dělat, půjdeme prostě na ostrov a půjdeme dolů. Tak, za chvíli víte, víte, že nabírám rychlost. Mám teď nějakých 700 metrů za vteřinu, což je poměrně vysoká rychlost, ale neměl by to být takový problém, jelikož jdeme po neúplně ostrý křivce, nejdeme prostě rovnou dolů. Uh, my budeme doufat, že to prostě zvládne vybrzdit. Vidíte, že nám to tady hlásí oranžové padáky, to znamená, ty padáky se teďka a uh, nevyplatí otevřít, kdybych je tady otevřel, tak nám je urvou první vrstvy atmosféry a ta rychlost by nám je celkově vytrhla z lodi, což je něco, co nechceme pro bezpečný návrat na Kerbin. Tak, a tady trošku zrychlím. Uh, nás, co nás bude zajímat je průchod kolem 30 tisíc, a do nějakých 15 tisíc, protože tam procházíme tou hustou atmosféru a tam bude probíhat to hlavní brždění. Vidíte, že už se nám začíná zapalovat heat shield. Při průchodu hustou atmosférou samozřejmě dochází k tření vzduchu, což znamená, že se tady ohřívá ten heat shield. Ten ale zároveň zachraňuje celý ten modul, aby prostě neschořelo všechno, co je nad ním. Aspoň doufám, že to neschoří. Vidíte, 17 000, letím tisíc. Letím 1000 metrů za vteřinu, což je neuvěřitelná rychlost mimochodem k velkému odhoření heat nedošlo. Já doufám, že stihneme vybrzdit ještě víc. My jsme poměrně nízko a máme pořád obrovskou rychlost. Potřebujeme mít daleko nižší rychlost, tomu, abychom jsme tohle z toho vybrzdili. Nám by se hodili brzdící padáky, ale vy, vypadá to, že to vyjde a že to stihneme vybrzdit. 4,5 km, vidíte, padáky už jsou bílí. Můžeme zmáčknout padáky, to znamená, padáky jdou ven. V tenhle moment se samozřejmě dá heat shield odhodit, ale já odhazovat nebudu, protože bych zbytečně prodělal nějaký peníze. Vidíte, že neuhořelo téměř nic, což se vám nebude stávat, pokud se budete vracet z větších rychlostí, tam budete o ten heat shield přicházet, nicméně v kerbinu byste ho nikdy neměli být schopni upálit, pokud se nebudete vracet rychlostí třeba kolem 3000 metrů za vteřinu. Znám takový experty, kteří se takhle vraceli a to pak končí tím, že vám prostě ten heat shield exploduje a nevydrží ten, to teplo. Nicméně pokud se pak budeme bavit o přistávání na jiných planetách, který mají hustší atmosféru, tam těch heat shieldů budete potřebovat třeba i víc k tomu, abyste vůbec byli schopni přežít ten cestu do atmosféry. Nedej bože návrat z té atmosféry nahoru. Tak, my to teďka urychlíme. Vidíte, že to klesání do té je daleko, teda do, klesání do té vody je daleko pomalejší. Díky tomu, že máme ty padáky dva a jsme v podstatě stejně lehký, takže to bude trvat prostě hodinu, než tam přistaneme, máme přes sebou ještě 300 metrů. Minule jsme přistávali rychlostí zhruba o 2 nebo 3 metry za vteřinu rychlejší, takže to šlo rychlejší. Tohle je zase bezpečnější přistání díky, tady tomu, díky tomu, že potřebujeme zachovat ten science container a úspěšný přistání. To, co my teďka uděláme, je samozřejmě recover vehicle, což znamená, že nás přijdou vytáhnout nějakým pro mě neznámým prostředkem a zachránit, co se dá. A z této úžasné výpravy mimo mimo uh, Kerbin, mimo atmosféru Kerbinu, jsme si přivezli 57 science, což je extrémně velké množství. Zároveň jsme vydělali poměrně slušné, uh, slušné peníze. To znamená, aktuálně mám 82 science a 285 tisíc. Uh, to, co mi teďka potřebujeme, je samozřejmě upgradenout raketu. Potřebujeme větší motory. A docela uvažuju o tom, že ještě větší motory. <laughs> Nebudu vám nic nalhávat, ale tohle mě láká. Tady se pak vždycky rozhodnout mezi jednotlivými dílama, je to nejtěžší, co v Kerbinu je. Když máte omezený počet science a prostě ji víc nezískáte. Mně tady chybí jeden science k tomu, abych získal tady tu věc. To znamená, já udělám jednu věc, kterou jsem ještě neudělal. Teďka využiju toho, že tu hru znám. Samozřejmě půjdu na lunch, takhle s tou raketou, tak jak je. A provedu rychlej výzkum na lunchpadu. Tady provedu Observe Material Bay. A jak vidíte, Science je na světě, a jenom recover a je to moje. Já jsem ještě nedělal ten materiál Bay na launchpadu, to znamená, to je prostě další science. Strátovost nulová, protože jsem byl vyložený přímo na launchpadu a mě to dá teďka možnost koupit tu stabilitu. Další věc, kterou mi to umožní, je potom už stavit základní letadla, kde bych pokračoval v té linii. Samozřejmě nahoře máte linii modulů, dole máte moduly pro science, tady máte možnost ovládání letu, přistávací moduly, nožičky, separátory a podobné věci. Je to celkem hezky rozdělený, doporučuji si to projít a vymyslet, co by se vám hodilo. Tak, a nás čeká teďka ta základní mise dostat se na orbitu Kerbinu. Já teďka nebudu přijímat žádnou další misi, protože chceme dokončit tuhle Pokud se chcete uh, dostat k plánování, uh, to, co potřebujete, je upgradenout Mission Control, což provedem, a upgradenout Tracking Station. Je to drahý jako blázen. Bude vás to stát prostě tyhle strašné peníze, kterými to stálo. Víte, že mi zbylo 60 tisíc těch kerminských peněz. Na druhou stranu mi to umožní pravděpodobně odpálit uh, raketu, kterou budu schopný trackovat. Jestli mi to teďka nevíde, tak se jdu střelit rovnou. Tak, uh, jak mi to provedeme? chceme se dostat na orbitu, nebudeme řešit teďka science, takže omezíme maximální množství modulů, který se nám bude vracet. Tak, začneme s tím, že osekáme návratový modul, vrátíme tam separátor, nebude tam nic v podstatě z toho science. To, co tam ale bude a to, co je pro nás stavinka, jsou takzvaný liquid fuel tanky, což je záležitost na tekutý palivo ty už mají regulovatelný tah. Každý je jinak velký. Já teďka budu používat ty čtyřstovky, protože jsou největší, který můžu. Terrier je ideální pro orbitální manévry. Je to skvělý motor pro orbitální manévry kor s takhle malým modulem. Jednoznačně můžu doporučit. Tak, další dekapler. A teďka jdeme začít vymýšlet, jak to dostaneme do vzduchu. To znamená, my si tam postavíme nějaký tři tyhle ty motory na sebe. Ty palivové nádrže fungují tak, že automaticky protékají dolů až po kraj stage. Dostane to samozřejmě motor, dostane to swivel, který je ředitelný, má sice o něco nižší tah, ale je krásně ředitelný a umožňuje mi manévrovat s tou raketou při startu. Jak jsme na tom s částma? 12 tun, jo, dobrý. Tak, a to, co teďka provedeme, to, co je pro mě kritický, je, že tam dáme takzvaný radial dekaplery, což znamená, to je součástka, která mi umožní odhodit něco do strany. Což znamená samozřejmě ideálně motory. To, co tam chci dát, jsou tyhle z ty menší motory. Doufám, že mi to vyjde, nevíde mi to kvůli tonáži, to znamená, já si to na chvilku lívnu, to z toho uložíme. Nebudeme teďka řešit, potřebujeme ještě upgradenout launchpad, který je za 75 tisíc, takže mi to nevíde. Paráda! To je skvělý začátek naší mise, to znamená, my se nevejdeme hmotnostně, takže tohle to vyhodíme. A dáme tam uh, ty menší, ty fla, a které nám pomůžou aspoň do startu. Aby nám mělo stačit. Jsme na 16 ze 30 částí na 15 tunách. Přemýšlíme, přemýšlíme jestli to vychází nebo ne, takhle v tomhle setupu. Nevadí, zjistíme to za pochodu, jestli to nevíde, tak o, se to ukážeme maximálně příště v dalším tutoriálu. Tak, o, dáme tam nějaký stabilizátory, aby to letělo hezky rovně, dáme je dolů, protože dole mají největší účinek. Tak, uložíme to. Staging zkontrolujeme a tady vidíme, že nám to nesedí, nebo respektive já to vidím, vy to zatím nevidíte. Uh, to, co vy chcete udělat, je, že vám budou hořet všechny motory současně. Uh, následně odhodíte ty vnější, následně odhodíte tohle, bude vám hořet tenhle motor a odhodíte jenom tu návratovou kapsli. Jak toho dosáhnout? Jednoduše. Přetáhnete ten motor do spodního stage. Tenhle ten motor do spodního stage úplně. To znamená, teďka budete mít tyhle tři motory v jednom stage, pak budete mít samostatný stage pro odhození tady těch dvou uh, nádrží. Pak odhodíte celý ten tři nádrže a zbyde vám ten vršek, aktivuje se ten separátní motor. Tak, takhle to uložíme a půjdeme na start. Snažíme se dostat na orbitu, to znamená, doufám, že mi to vyjde. Ideální samozřejmě, kdybych měl toho víc, ale nedá se nic dělat a zase RT, aktivuju RCS SAS, RCS nepotřebuju, protože ho zatím nemám, ale nevadí. Já tady mám tady opanák navíc, který jsem nepotřeboval, já se ještě rychle vrátím do víkla assembly a vyhodím ten padák, protože mě zbytečně bude stahovat na jednu stranu, což se mi nehodí. A to, co je... Shiftem se přes shift se přibližujete k předmětům. A uh, co je tady důležité, je, abyste měli tyhle ty ukazatele nějak rozumně v rovině. A uh, ta raketa by neměla být rozložená. Center of Mass je uh, centrum celé váhy té rakety. Uh, center of Thrust, to je tady ta fialová věc, je, uh, kde budete mít tah a kam, jako kterým stěrem půjde. A aerodynamic overlay znamená, kde máte aerodynamické těžiště. Jo? Tak, my půjdeme do vzduchu a půjdeme se zkusit dostat na tu orbitu. Já doufám, že mi to vyjde. Takže raz, dva, tři. Start. Samozřejmě stáhneme trošku výkon, necháme na hořet ty solid fuel boostry, abych zbytečně neplácal palivo. Teď už zvýšíme tah a odhodíme solid fuel boostry. Nechceme pálit naplno, stačí nám, že bude lehce stoupat rychlost budeme potřebovat, budeme to držet na takových 80-90%. Tohle to regulujete kontrolem a shiftem. Chceme se dostat na 10 km, jakmile se dostaneme na 10 uh, km, můžeme odpálit motory naplno, protože už tam nemáme takovou, takový odpor. Víte, že ta raketa se chová daleko klidněji, zároveň ten motor je ředitelný, takže mi umožňuje daleko lepší manévrování s tou lodí. To ještě trošku stáhnu. <hým> Tak, zároveň tenhle ten motor, když běží, tak vám dobíjí elektřinu. Pro některé další lety budete potřebovat řešit elektřinu v lodi, aby se s ní byli schopni hýbat, speciálně pokud budete mít neředitelnou loď. Tak, vidíte, že začínám stáčet Dčkem, budu se snažit dostat někam na těch 90, tedy na ten marker, je to 45 stupňů, abych se dostal do balistické křivky optimální, dělám to postupně, přidávám už tak naplno, protože už to můžu dovolit, teď už jsem v řídké atmosféře a už nehrozí, že bych měl ztráty paliva na tom, že zbytečně jakoby rozrážím atmosféru a vlastně vejstuju to palivo, to si ale vysvětlíme někdy jindy, jak tohle to funguje, tak, necháme to stoupat, teďka po těma 45 stupněma, vidíte, že tam postupně jakby sklesává ten žlutý marker, což znamená uh, skutečný směr letu proti tomu, kam mířím. Pokud se podíváme na mapu, vidíte, že se nám změnila i barva. To, co se snažím udělat, je dostat se na orbitu, to znamená, že já potřebuji dostat uh, apoapsis, maximální bod, vejš než je uh, 80 km, vidíte, že mi to tady vyjde akorát. Bude to dost natěsnout, co se týče orbity. Já odhodím tenhle ten modul, protože nechci tenhle ten modul. Je pro mě spíš ztrátový. A teďka proběhne takzvaný flight planning. Přidáte manévr a roztáhnete celou orbitu. Jo? Uh, vidíte, že se vám tady v tom manévru tohle je plánovaná, uh, plánovaná trasa po změně. Uh, tak tím, že zrychlíte v tom horním bodu, tak se dostanete jakoby na orbitu Kerbinu. Uh, vidíte, že se mi tady objevil nový marker, já se na něj otočím. Nový marker je jakoby směr manévru, který je plánovaný. Já se rovnou aktivuju motor, aby se mi spočítal čas a vidím, že budu potřebovat, aby hořel minutu a čtvrt na plný tah. Takže já si připravím plný tah motoru. Uh, zároveň další věc, pokud děláte manévry, chcete, aby ten manévr byl, ale no tak, Chcete, aby ten manévr byl provedený uh, v půlce? Respektive uh, máte, jakoby. Máte, respektive takhle. manévr bude trvat minutu a půl hoření a note jakoby, nebo ten ten vrcholek, nebo ten místo, kde je ten manévr provedený, je za 40 vteřin. To je přesně moment, kdy chci já aktivovat, protože já chci, aby ta, uh, to hoření bylo první. První polovina před tím noudem, druhá polovina za tím noudem. Tím maximalizuji jakoby, uh, ten převod energie do toho daného manévru. Tady vidíte, že se mi postupně mění ta orbita, tady se prostě prodlužuje ta orbita. Uh, to, co se snažím udělat, je, aby se mi prodloužila natolik, že opustí jakoby kerbin a dostane se mi tady druhý bod. Uh, apoapsis neboli bod, uh, nejvyšší bod orbity uh, by, měl postupně, by se měl držet na podobné výšce. Já doufám, že mi to vyjde palivově, protože jsem to na rovinu nepočítal. Ale mně stačí, když mi když bude stačit, vystačí kousíček paliva. Já tam toho moc nebudu potřebovat. na no ten manévr samotný. Nicméně se ho tady vpravo nahoře pro jistotu zapnu, abych viděl, kolik mám ještě paliva a proti tomu, kolik mi to ještě zbývá. A poapsis zůstává kolem 80 km. Na konci bude někdy kolem 85 pravděpodobně. Vidíte, že se mi ten manévr trošku posouvá. Já ale umyslně budu burnovat proti, proti orbitě. Vidíte, že už se mi objevil bod zvaný Periapsis bod periapsis je nejnižší bod orbity. Uh, tohle je skvělá zpráva, protože jsme se právě dostali na orbitu. Teď jsme dosáhli orbity. Máme periapsis v 77 km a poapsis ve 114 km. Jsme na orbitě Kerbinu. Já jsem x vypnul motor. Vidíte, že to do spadlo rovnou na nula. A my orbitujeme bez problémů Kerbin. Uh, jak teďka fungují orbitální manévry, to si vysvětlíme v dalších videích, v dalším tutoriálu. Uh, to, k čemu teďka dojde, je, že já tady nechám obletě takhle zveselá celou tu orbitu, abyste viděli, že tam prostě tam už nedochází k žádnému klesání. Jakmile jste nad 70 km u kerbinu, nehrozí, že byste sklesali ke kerbinu zpátky, protože nespadnete do té atmosféry. Zároveň vidíte, že se nám tady splnil kontrakt, uh, unikli jsme atmosféře, dali jsme orbitu kerbinu, jsme skvělí, jsme nejlepší. Jo, takhle jednoduše se dostanete na orbitu. Vidíte, že vám k tomu stačí relativně málo paliva, relativně málo částí. Zvládnete to i bez upgradeů těch prvních budov. Samozřejmě, pokud si upgradenete ten flight planning, je to daleko pohodlnější, ale o nic tam nejde. Uh, když to nebudete mít. Ten, ten flight planning vám hodně umožní, jakoby, jo? hodně vám uvolní ruce. Vy zatím můžete plnit nějaký kontrakty v rámci lítání tedy po kerbinu, abyste aspoň jako získali první schopnosti ovládat tu loď. Uh, tak, apoapsis, periapsis jsme si vysvětlili, tedy nejvyšší bod orbity, nejnižší bod orbity. Uh, jak se s nima pracuje, jak se upravují manévry, jak se plánuje k dalším letům, případně někam vejš. Si vysvětlíme, jak funguje zrychlování, zpomalování, vyšší, nižší orbity, uh, jak funguje přistávání, se ještě ukážeme na závěr. A to bude potom z dnešního tutoriálu všechno uh, do takových těch úplně základních věcí z Kerbinu. Tak já teďka zastavím zrychlení času. To se dělá tečku a čárkou, jak už jsem říkal. A teďka, pokud chci přistát, tak chci samozřejmě, aby ideálně uh, celý, celá ta orbita mi klesla pod 70, uh, 70 000 metrů. Tam už si mě chytne atmosféra a vybrzdí mě. To, co potřebuju, je otočit loď. Já jsem tady normálně budete mít ten navbol takhle leskovaný. Když ho vytáhnete nahoru, můžete manévrovat z lodí. Jo, VSAD. Natočí se, natočíte si to na ten žlutý mark s tím křížkem. To je to, co chcete. To je vybržďování, jo. To je proti směru orbitě. Uh, a, a zmáčkněte Shift. Jo, tím spustíte motory a vidíte, že mi tady klesá periapsis. Protože vybržďuju, tak mi klesá uh, periapsis jako uh, nejnižší bod orbity a klesnu už někam do atmosféry, což je přesně to, co chci. Tak, to, co se teďka stane, je, že já jednoduše odhodím tenhle ten stage, protože ho nebudeme potřebovat. Už. Teď už půjdeme prostě na přistání. Já teďka zrychlím, dokud neklesnu do orbity. Tenhle ten spadne do, do atmosféry stejně a rozpříská se o atmosféru. Ale to je nepodstatný. Teď neřešíme návratovost a, a, a podobné věci. Tak. Nacházíme se teďka, bohužel, scéna a, zastíněný straně kerbinu, ale to vůbec nevadí. Natočíme se směrem proti pádu. Přepneme se tady nahoře na surface, protože mě zajímá, jak rychlost proti, uh, proti zemi, ne rychlost proti orbitě. Orbitu už nebudeme řešit. Můžeme vypnout RCS SAS, protože se to srovná samo automaticky pomocí balistiky. <laughs> Jednoduchý, no. a, a Ne balistiky, ale aerodynamiky. Tak, my se vracíme už do atmosféry, už vidíte, že to klesá. Klesneme na 35 nebo na nějakých 25 km a tam už nás to vybrzdí kompletně, takže přistaneme tady prostě bez větších problémů. Uh, jak to funguje ve skutečném světě, já to zatím zrychlím ten průlet, uh, ve skutečném světě uh, se uvádí uh, to Apo a Peri se uvádí vstažený ke, uh, k jednotlivým bodům, jo, pokud se bavíme o orbitě Země, pokud se bavíme o uh, orbitě Měsíce, Slunce, tak uh, se to k tomu vztahuje to jméno, jo, takže máte Apogeum, Perigeum, Uh, Apohelion, perihelion, uh, to jsou prostě ten typ názvosloví. Jo, a znamená to, uh, jinými slovy, znamená to nejvyšší bod orbity kolem Země, například, nebo nejnižší bod orbity kolem Země, nebo kolem Slunce, kolem měsíce. Jo, tímhle způsobem funguje názvosloví v uh, normálním světě. A jsou to skutečně uh, ty věci, které se tady odehrávají v Kerbalu, samozřejmě na nějaký drobný detaily. Uh, tak jsou v základu to, co to jak skutečně funguje vesmírný program, jo? nebo jak skutečně fungují tyhle ty, uh, fyzikální zákony. A je to skvělý, protože to spoustě lidem otevřelo oči, spoustu lidí to naučilo, že lity do vesmíru vůbec nejsou zábavní, nebo naopak, že jsou daleko zábavnější, uh, tak aby nebouchly ideálně, že to je poměrně jako složitý. Tady vidíte mimochodem, že už mi odhořívá heat shield, teďka letím pod správným úhlem sestupu, takže daleko víc vybrzdím jakoby teďka v té atmosféře a daleko víc toho pohltí ten heat shield, takže bude líp využitelný. A Samozřejmě, napište do komentářů, jak se vám tutoriál líbil, co byste chtěli v příštím tutoriálu. Já už mám nějakou představu toho, jakým způsobem ta série bude pojmutá, ale přivítám i vaše názory. Samozřejmě, like, comment, share, znáte to. <laughs> je to první ze série Kerbalů. Bude jich víc, Kerbaly hrajeme na naprosto nemodovaném základu, který mám stažený přes tým, je to jediný co tam je, 64-bitový a nahrává se to naživo přímo na streamu. Uh, z toho důvodu normálně tady klukům, který se mi tady píš ptají a píšou v chatu, uh, neodpovídám teďka a budu jim odpovídat hned po tomhle s tom tutoriálu. Já to teďka zrychlím, protože se to můžu dovolit a budu počítat s tím, že mi to neexploduje. Když se podíváme na mapu, vidíte, že vlastně celá ta orbita se vybrzdila takovým způsobem, že klesla a budeme mít přistání na pevnině dokonce. Tady vidíte, jak postupně klesá ta čára té orbity a postupně se bude přibližovat víc a víc sem. Uh, důvod, proč jsem startoval na západ, uh, ještě než přistaneme, je naprosto jednoduchý. Jedná se o to, že vy využijete rotační energii uh, Kerbinu, nebo respektive Země, k tomu, aby vám přidala uh, rychlost orbitální. Kdybyste startovali na východ, dojde k. Uh, v obráci. Na východ startuju uh, na západ br na, na západ bych brzdil. Když budu startovat na západ a ne na východ, budu jakby budovat orbitální rychlost proti směru rotace, kterou už mám, to znamená, ztratím zbytečně moc paliva. Je daleko jednodušší startovat po směru rotace planety než proti směru rotace planety. Řekl jsem to naopak samozřejmě, než jsem to chtěl říct, ale nevadí. Tak, vidíte, že už jsem vybrzdil poměrně slušně, už padám normálně jenom v atmosféře. Jsme v 5000 metrech, to znamená, my vytáhneme padák a začneme hlavní vybrzděvací sekvenci. Víme, 200 metrů za vteřinu, 180 klesá to, za chvilku se dostaneme k otevření padáku. G vlítnou trošku nahoru při tom hlavním zabrždění, ale jsme tam. Já teďka můžu odhodit heat shield, ten samozřejmě spadne někam dolů, dole se roztříští, jsme ve zrychlení, proto to bylo tak rychlý. A... Abych případně ušetřil váhu, pokud potřebuji, jakoby šetřit váhu, pokud se nejsem jistý tím, jestli přistanu. Já to teďka zrychlím až na přistání. A jsme tam, kde jsme chtěli být. Kerbal sedí z vesla tam, kde má. My tady ještě samozřejmě využijeme toho, že můžeme udělat nějaký crow, reporty a podobně, protože jsme samozřejmě na jiném. Uh, bio, biomu, než jsme byli, jsme na Grasslandech, takže uložíme tady nějaký experimenty, uděláme ještě jeden EV report uh, přímo z Gráslendu, uh, vrátíme se zpátky, dáme recover a heureka, Jeb dosáhl orbity, Jeb získává nové zkušenosti, pravděpodobně, aspoň doufám, přivezli jsme nějaký science, i když ho moc nebylo, protože jsme našli nový biom na Kerbinu, a ano, Jeb dosáhl uh, levelu 1, to znamená, bude moc už ovládat základní řízení. A takhle jednoduše se můžete dostat v kerbalu na orbitu. Jak dál a co dál si ukážeme v příštím tutoriálu. Zatím moc děkuji za sledování a budu se těšit u dalšího dílu.